V rámci majského biorytmu se dneska Manik, boží ruka, paměť předků, dotýká každodenních věcí. Toho, co běžně žijeme všichni a s čím možná máme problémy, anebo si to neumíme užít. Takže Manik, boží ruka, nebo jelen, dnes přichází dotyk boží ruky. Kosmická energie Manik 16 prostupuje, stává se naším prostředím zvnějšku dovnitř a vaše léčivá magická ruka se stává prodlouženou rukou nejenom univerzální a zemské energie, ale i Manik 6. Takže Manik 6 se dotýká zemských věcí, které máte kolem sebe a v sobě. Takže jaké mám v sobě nutkání něco udělat nebo něco odložit? Kde ve mně je vzorec, který způsobuje nutkání něco udělat, třeba se přežrat nebo si dát cigáro nebo něco odložit, ale může to být také hlas intuice, nutkání něco udělat, který potřebujeme vyslechnout a opravdu udělat. Takže potřebujeme rozlišit, co je intuice a co je blok. Rozlišuji, co je intuice a co je blok. Děkuji ti, moje slezino, že mi pomáháš v rozlišení, kdy jde o intuitivní hlas, navigaci a podnět, a nebo kdy je toto nutkání dané mým blokem. Děkuji ti za rozlišování.